dnes. Dnes se to stane. Konečně je to tady. Dnes. Po tolika letech čekání. Po tolika letech touhy. Dnes večer se splní ten sen. Dnes. Je to už tolik let, kdy jsem poprvé uslyšel to jméno Zbyro. S konečnou platností tedy upozorňuji, čárka, že pro úplné zhodnocení celé situace je potřebná podrobná zpráva o stavu našich poboček v Jižní Americe. Tečka. Založte to prosím do mé složky a připravte k odeslání, ano? Jistě, pane Kosténe. Marie. Ano, pane Kosténe? Já... Snad se neurazíte. Pracujeme přece spolu už dlouho. Ano, pane Kosténe. Myslíte, že by bylo hloupé, kdybych... Chápete? Ano, pane Kosténe. Kancelář pana Kosténa. Ano, jistě, vyřídím. Naschledanou, pane řediteli. Pan ředitel Leffler vás prosí. Máte se u něj zastavit. Ano, jistě. Dále. To jste vy, Kosténe. Posaďte se, prosím. Pane řediteli, potřeboval jste se mnou mluvit? Pokud jde o tu záležitost s Jižní Amerikou... Ne, to je v pořádku. Kosténe, vaše práce je výborná. O tom jsem s vámi mluvit nechtěl. Poslyšte, máte rád dobré jídlo? Kdo by neměl, že? Jen si nemyslete. Dneska už moc lidí nehledí na to, co vlastně jí. Hlavně levně a rychle. To je heslo dnešní gastronomie. Víte, já sám se považuji za labužníka. Lidí jako já prostě ubývá. V restauraci vám předloží jídlo a hned na první pohled je vidět, jak málo péče tomu kuchař věnoval. Chápete, co tím chci říct? Jistě, pane Lefflére. Vybral jsem si vás, Kosténe. Jste schopný člověk a já vás pozoruji už dlouho. Co byste řekl na to, že bych z vás udělal vedoucího oddělení? To by bylo skvělé, pane Lefflére. Pojďte se mnou dnes na večeři, Kosténe. Slibuji vám, že zažijete něco mimořádného. Bude mi ctí. Tak tedy ujednáno. V 8 na náměstí svatého Ignáce. Byla už tma, když mě Leffler zavedl do úzké uličky, ozářené jen několika lampami. Domy byly temné, jen v jednom prosvítalo slabé světlo ze zamřížovaných oken suterénu. Zamířili jsme k jeho dveřím. Pánové? Pan Leffler s hostem. Prosím, pánové. Co tomu říkáte, příteli? Tak tohle je Zbyro. Restaurace nebyla příliš velká, ale v mihotavém světle svíček, které obstarávaly jediné osvětlení, se stěny rozplývaly v neurčité dálce. Nestálo zde více než 8 nebo 10 stolů. A všechny byly obsazené. Mezi nimi se nehlučně a hbitě pohybovalo několik číšníků. Napadlo mě jediné slovo. Atmosféra. Věděl jsem, že budete sdílet mé nadšení. Když sem vejdete, zanecháte za sebou útoky naší hrozné neurotické doby a mezi tímto solidním nábytkem, těmito nádhernými příbory z šéfelské oceli, v tomto prostředí plném důstojnosti, doslova cítíte, jak se vám povznáší mysl.
Mluvíte, jako by to byl spíš kostel než restaurace. A to jste ještě neochutnal to báječné jídlo, které zde vaří. Musím se vám přiznat, proč jsem vás pozval právě sem. Popravdě řečeno, o této restauraci se mezi lidmi moc neví, a to z jednoho prostého důvodu. Každý, kdo je tu hostem, o její existenci nikde moc nevypráví. Zdejší kuchyně je tak skvělá, že by se to velmi rychle rozkřiklo a za chvíli by tu bylo plno profesionálních hltavců, kteří by vystrnadili stálé hosty. Já jsem si však to tajemství již nemohl nechat dál pro sebe. Připadal jsem si jako člověk, jenž má jedinečné umělecké dílo zavřené v trezoru, kde se z něj nemůže nikdo jiný těšit. Chcete tvrdit, že tahle hrstka hostů jsou jediní lidé v našem městě, kteří vědí o této restauraci? No jistě. Prakticky je to tak. Neuvěřitelné. Je to proto, že každý host považuje za svůj posvátný závazek toto tajemství zachovat. Tím, že jste přijal mé pozvání na dnešní večer, vzal jste tento závazek automaticky na sebe. Doufám, že vám lze důvěřovat. U stolu se náhle objevil číšník. Z jeho čokoládově tmavé pleti, tenkého, krásně modelovaného nosu a rtů, velkých vlhkých očí s hustými řasami a stříbrně bílých vlasů, tak hustých a jemných, že mu leželi na hlavě jako čapka, se dalo snadno usoudit, že pochází od někud z východní Indie. Jemně upravil škrobený ubrus a z vysokého džbánu zbroušeného skla nalil dvě skleničky čisté vody. Přejí si pánové již obsloužit? Podává se dnes večer specialita. Je mi velmi líto, pane. Dnes večer žádná specialita. To už tak dlouho čekám. Vždyť už je to víc jak měsíc a já doufal, že tady příteli předvedu. Bohužel, pane. Přejete si přesto obsloužit? Samozřejmě. Děkuji vám. Vy jste objednal předem. Kde pak? To je další zvláštnost této restaurace. Sbiro nepředkládá vůbec žádný výběr. Budete jíst stejné jídlo jako všichni ostatní hosté. Zítra večer byste jistě jedl něco úplně jiného, ale zase byste si nemohl vybrat. Velmi nezvyklé. A občas jistě nevyhovující. Co když nemáte zrovna chuť na jídlo, které se ten den podává? V tomto ohledu se nemusíte obávat. Ručím vám za to, že si pochutnáte na každém soustu, které u sbíra budete jíst, bez ohledu na vaše momentální chutě. Nehledě na to, jaké výhody tento systém přináší. V běžné restauraci dostanete obsáhlý lístek, ze kterého si budete dlouze vybírat, vážit, hodnotit a nakonec třeba i svého výběru litovat. Zatímco tady, kuchař vás zbaví všech starostí tím, že vám předloží to nejlepší jídlo, které uvařil v naprostém soustředění. Místo, aby se zoufale snažil splnit desítky různých objednávek, všechen svůj talent a své umění napne k přípravě jediného dokonalého pokrmu. Polévka, prosím. Tak tedy, dobrou chuť, Kosténe. Dobrou chuť, pane řediteli. Skutečně výborná polévka. Nelžete. Vůbec vám nepřipadá výborná. Připadá vám, že nemá chuť a že nutně potřebuje okořenit. Pravdě řečeno, snad jste se neurazil. Ale ne, ani v nejmenším. Já před mnoha lety reagoval naprosto stejně jako vy. A hned po prvním soustu jsem se natáhl po pepři a soli. A stejně jako vy,
jsem s překvapením zjistil, že u Zbyra žádnou sůl ani pepř na stole nenajdete. Ani sůl? Ne, žádné přísady. Ale nebojte se, jistě učiníte stejný objev jako já. Až budete dojídat polévku, na žádnou sůl již ani nepomyslíte. Ano, s každou lžící mi ta polévka připadá chutnější. Zvláštní. Nepřítomnost jakéhokoliv koření je pouze jedním z mnoha pozoruhodných rysů, kterými se vyznačuje Zbyrova restaurace. Například jste si již mohl všimnout, že se zde nepodávají žádné alkoholické nápoje. Vlastně vůbec žádné nápoje, kromě čiré studené vody. Prvního a jediného nápoje, bez něhož se člověk neobejde. Také je zde zákaz používat tabák v jakékoliv formě. Ale příležitostná sklenka brandy nebo jedna cigareta, to přece není nějaký přehnaný požitek pro pravého gurmána. Obávám se, že zaměňujete slova gurmán a gourmet. Gurmán potřebuje stále širší okruh zkušeností k jitření svých přesycených smyslů. Zatímco prapodstatou gourmeta je prostota. Staří Řekové ve svých prostých řízách vychutnávají jednu jedinou zralou olivu. Japonci rozjímají v holých místnostech o křivce jediného květinového stvolu. To jsou praví gurmeti. Například právě alkohol a tabák jsou největší nepřátelé chuti. Pod jejich vlivem rozkolísáte jejich choulostivou rovnováhu tak, že ztratíte schopnost ocenit ušlechtilost pokrmu. Z čeho ovšem usuzujete, že zákaz alkoholu a tabáku nemá prostší důvody? Například vysoké náklady spojené se získáním licence k prodeji alkoholických nápojů nebo obava známitek hostů, kterým vadí tabákový kouř? Až se jednou setkáte se Zbyrem, okamžitě pochopíte, že to není člověk, který by se rozhodoval na základě takto prozaických důvodů. Kde pak? Zřejmě pozoruhodný člověk, ten Zbyro. Však se jistě jednou přesvědčíte. Hlavní chod, prosím. Číšník nám předložil pečeni ležící bez jakékoliv zeleninové oblohy v loužičce husté omáčky. Stoupala z ní řídká pára a chřípí dráždila jemná mučivá vůně, při níž se zbíhaly sliny v ústech. Každé sousto jsem rozžvíkával tak pomalu a pozorně, jako bych rozebíral spletitosti Mozartovské symfonie. Vnímal jsem tu rozmanitost v jediném plátku masa. Od ostrého řízu vnější křupavé kůrky až po zvláštní, ale duši lahodící příchuť krve, kterou stisk mých čelistí vytlačoval z napůl syrového vnitřku. Jakmile jsem polkl jedno sousto, pocítil jsem nutkavý hlad po dalším a hned na to opět po dalším. Dalo mi velkou námahu, abych nezhltal celou porci najednou, ale naopak. S rozkošnickým uspokojením vychutnával každičký kousek. Pane Kosténe. Ano, Marie. Promiňte, trochu jsem se zamyslel. Pane Kosténe, minulý týden měl jste něco na srdci. Ano, máte pravdu, Marie. Chtěl jsem se jen zeptat, možná vám to bude připadat poněkud. Chtěl jsem jen... Už jste pro dnešek skončil, Kosténe? Jsem skoro hotov, pane řediteli. Výborně. Tak se za 5 minut sejdeme v hale. Omlouvám se, Marie, budeme to muset nechat na jindy. Samozřejmě, pane Kosténe. Víte, pane Lefléré, mám něco na srdci. Jen do toho, Kosténe. Dobrý večer, pánové. Přeji si, pánové, již obsloužit?
Podává se dnes specialita? Žádná specialita dnes večer. Bohužel. Škoda. Chodíme sem denně skoro už 2 týdny a za celou dobu nebyla ještě ani jednou. Trpělivost, milý Kosténe. Specialita se podává jen zřídka. Ovšem čekání se tisíceronásobně vyplatí. Musíte chápat obtíže, pane. Jistě, jistě, jistě. Děkuji vám. Co kdybyste mi už konečně prozradil, co je to za specialitu? Trochu jsem doufal, že se dnes bude podávat a vy nepřijdete o překvapení. Ale máte pravdu. Je to nejlahodnější jídlo, jaké jste kdy ochutnal. Na to můžu klidně přísahat. Nic z toho, co jste doposud za celý svůj život jedl, se nedá srovnat s nebeskou slastí speciality. Tak už mě nenapínejte. Co je to? Nejspíš maso nějakého nesmírně exotického zvířete. Je to beránek. Beránek? Kdybych vám měl vlastními slovy naplno říci, co si o tom pokrmu myslím, považoval byste mě za úplného šílence. Tak silně na mě totiž působí už pouhé pomýšlení na něj. Na talíři vám předloží vybranou část nejvzácnější existující ovce, amirstanského beránka. Polévka, prosím. Amirstan? Zapadlý kraj téměř ztracený na pomezí Afghánistánu a Ruska. Z náhodných poznámek utrousených sběrem soudím, že je to vlastně jenom náhorní plošina, na které se pasou prořídlé zbytky stáda nádherných ovcí. Zbiro si nějakým způsobem opatřil výhradní právo na koupi ovcí z tohoto stáda. A proto je jediným restauratérem, který podává amirstanského beránka. Dopravit tak vzácné maso až sem, to musí být ovšem dosti obtížné. No, samozřejmě. Proto je pochopitelné, že se specialita podává opravdu velmi zřídka a jediným činitelem určujícím zdejším hostům přesný den, kdy se tak stane, je štěstí. Přiznám se, že jsem chtěl jednou nebo dvakrát vaše pozvání odmítnout. Zdálo se mi, že chodit každý den na večeři se svým představeným určitě zavdá příčinu k pomluvám v podniku. Na to nemyslete, Kosténe. A navíc, co kdyby se právě ten den podávala specialita? Právě na to narážím. Jestliže jediným faktorem, který ovlivňuje podávání onoho bájného beránka, je náhoda a štěstí, zřejmě je zdejším hostům souzeno navštěvovat sběra den co den. Máte pravdu. Ale ubezpečuji vás, že to není žádný nešťastný osud. Já například sedávám u tohoto stolu každý večer už 10 let, a až na rostoucí bříško si není nač stěžovat. Několikrát jsem, pravda, vynechal. Tomu se asi za tak dlouhou dobu nelze vyhnout. Ovšem představa, že mi zrovna uniká amirstanský beránek, byla skoro nesnesitelná. Přiznám se, že se už nemohu dočkat, až zdejší specialitu konečně ochutnám. A snad se i setkáte se samotným sběrem. Ovšem, abych nezapomněl, než se podávala polévka, chtěl jste se mě na něco zeptat, drahý příteli. Ano, víte, má sekretářka Marie. Napadlo mě, já vím, že bych to měl udržet v tajnosti, ale snad pochopíte... Chtěl byste ji sem pozvat? To bych opravdu rád, pane Leflére. To vás nesmí ani napadnout. Myslel jsem jen jednou. V žádném případě. Upřímně vás varuji. Viděl jste tu snad někdy nějaké ženy? Ne, že by sem měli přímo zakázaný vstup, ale je nepsaným pravidlem, že ženy ke Sbirovi nechodí. Je k tomu snad nějaký rozumný důvod? O Sbirových motivech nevím nic. Ale jednou jsem viděl, jak jedna dáma okusila na vlastní kůži, co tady potká každou ženu. Seděla u stolu déle než hodinu a čekala na obsluhu, ale nikdo si ji ani nevšiml. Dala si to líbit. Kde pak? Stropila trapnou scénu a znechutila tak hosty a uvedla do rozpaků svého společníka. Ničeho víc nedosáhla. Ta žena se tu už neobjevila.
No, abych pravdu řekl, ani ten nevtipný pán, co ji přivedl, a tím vlastně vyvolal celý ten malér. Jasné varování, děkuji vám za něj. Netrapte se tím, milý Kosténe. A slibte mi, že kvůli tomu nazběra nezanevřete. Hlavní chod, pánové. Přeji dobrou chuť. Zanevřít nazběra? Co pak to jde? Dobrou chuť, pane Leflérem. Po pár týdnech se Leflerova pozvání k návštěvě sběrovy restaurace stala jakýmsi rituálem. Každý den mi pár minut před pátou buď zaklepal na dveře kanceláře, nebo mi vzkázal telefonem. Snad bych si tomu netroufl říkat přátelství, ale záhy jsem poznal, jak je prospěšné, když se svým nadřízeným trávíte tolik času. A to jídlo. To nepředstavitelné jídlo u sběra. Jestliže jsem tedy Lefflerova pozvání přijímal, nemohl jsem o nic přijít a zřejmě všechno získat. Ještě trochu cukru, pane Kosténe? Ne, děkuji. Měl bych se začít trochu hlídat. Zdá se, že jsem v poslední době pěkně přibral na váze. To je tím, jak se vám teď dobře daří. Nejspíš máte pravdu. Vím, že to bylo trochu překvapení, myslím to moje povýšení. Ale kde pak, pane Kosténe, všichni čekali, že to budete právě vy. Dávno jste si to zasloužil. Děkuji vám, Marie. Jste velmi milá. Pane Kosténe. Promiňte, já... Ne, neomlouvejte se, prosím. Už dlouho vám chci říct. Já to přece vím. Polibte mě ještě. Pane Kosténe. Ten večer jsem z kanceláře odcházel s rozhodnutím, že jakmile u sběra ochutnám ten vyhlášený zázrak, toho amirstanského beránka, omezím návštěvy u něj na minimum. Úplně vzdát jsem se jeho lahodných pokrmů nechtěl, ovšem ani obětovat tomu každý večer, který bych mohl strávit s Marií. S Lefflerem jsme se sešli na rohu náměstí svatého Ignáce a vydali se do známé uličky. Podívejte, něco se tam děje. U vchodu ke sběrovi, vidíte? Rychle, Kosténe. Já ti dám, ty opice, pomoc, okrad si mě. Myslíš, že jsem úplně blbej? Já vás znám, všichni jste stejný. Uškrtím tě holýma rukama, jasný? Přestaňte! Co se tady děje? Tady ten člověk je opilý. Já, že jsem opilej? Ty špinavej! Napřed mě okrade a pak o mě říká, že jsem opilej! Slyšíte? I hned ho pusťte! Co se do toho pleteš, tlusťochu? Opatrně, pane Lefflere, ten člověk je na mol. Co o mně říkáš, že jsem opilej? Řekni to ještě jednou. Pozor, Kosténe. Jou, jou, au, au. Však se ještě potkáme, slyšíte? To si ještě vyřídíme. Zavolejte policii, Kosténe. Ne, ne, pane, žádnou policii. Pane, pan Sběro nechce. Chápete, pane? Co se vlastně stalo? Ten muž, pane, motá se po ulici a já do něj úplně nerad vrazím. Pak on mě napadne a obviní mě, že jsem ho okradl. Dobrá, běžte a dejte se ošetřit. Stejně ho brzy někde seberou. A nás aspoň nebude policie otravovat. Vám, pane, dlužím za svůj život. Ale ne, to nic není, jen běžte a nedělejte si starosti. Můj život, pane. Jak zvláštně a dramaticky ten večer začal, tak i pokračoval. Sotva jsme se pohodlně usadili u našeho obvyklého stolu, přistoupil k nám číšník, kterého jsme před chvílí vyrvali ze spáru opilého námořníka a obdařil Lefflera kratičkým, oddaným pohledem. Byl jsem skoro pohoršen zjištěním,
že se mi srdce rozbušilo nedočkavostí, když se zlehka naklonil nad stůl a oznámil. Dnes se podává naše specialita, pane. Tak už je to tady. Vrchol kulinárního umění všech dob. A vzrušení, které se vás v jeho očekávání zmocnilo, vás uvádí do rozpaku, že? Jak jste to poznal? Jak? Protože před 10 lety jsem pocítil stejné rozpaky nad tím, že se člověk dosud neodnaučil slintat nad žvancem masa. Ovšem, jak jste si mohl všimnout, ruce se mi roztřásly i dnes stejně jako tehdy. Takovou moc má nad námi Zbiro. Copak je to normální? 2 dospělí muži podle všech předpokladů inteligentní a plně ovládající své smysly a jsou nervózní jako pár koček čekajících, až se jim předhodí žrát. Teď se, prosím, rozhlédněte kolem sebe. Ano, utěšuje mě alespoň, že je nás víc. Každý z nich se nemůže dočkat svého beránka. Ale jak to vypadá, jednomu to nevyšlo. Ano, tam u toho stolu, tam, kde sedí ten šedovlasý pán. Vždycky tu s ním býval takový velmi tlustý, holohlavý chlapík, pokud se nepletu. Za celých 10 let, co sem chodím, nevynechal ještě ani jeden večer. Představte si, jak se bude tvářit, až zjistí, že při jeho první absenci se zrovna podával amirstanský beránek. Pan Leffler a jeho přítel, to mě těší tolik, mě to těší tolik. Amirstánský beránek bude vyloženým úspěchem, pravda? Celý den jsem se s ním mořil v té zpropadené kuchyni, aby bylo všechno, jak se patří. Ale počkejte, váš přítel mě nezná, pravda? Že byste nás představil. Pan Kostén, můj drahý společník. Kosténe, tohle je pan Zbiro. Zbirův zjev mě naprosto hypnotizoval. Plochý nos a pod ním řídký nepravidelný knír, daleko od sebe posazené oči téměř orientálního výrazu, lesknoucí se v mihotavém světle svíček, dlouhé, jemné vlasy, splývající zpět z vysokého hladkého čela, vlasy tak světlé, jako by byly úplně vyběleny. A především jeho ústa. Znepokojivě široká ústa s tenkými, pohyblivými rty, které se při každé slabice ohrnovaly a kroutily. Velice mě těší, pane Kosténe, tolik mě to těší. Líbí se vám můj malý podnik, pravda? Čeká vás ještě mnoho dobra, to vás ujišťuji. Pan Kostén tu večeří teprve pár týdnů, ale už se z něj stává váš velký obdivovatel, Zbiro. To je velká čest. Vy mě poctíváte svou přítomností a já se vám odvděčuji jídlem, pravda. Ale amirstanský beránek zdaleka předčí všechno, co jste doposud poznal. Výsledek vyvažuje všechnu námahu spojenou s jeho obstaráváním a všechnu tu obtížnou přípravu. Ale proč právě Amirstan? Bylo by naivní myslet si, že na chuť masa zvířete nemá vliv strava, kterou pozře. Pravda. A v Amirstánu se mé ovce krmí velmi zvláštními bylinami, které rostou pouze tam. V tom je celé tajemství amirstanského beránka. Dívím se, že ho vůbec podáváte, když s tím máte tolik trampot. Vždyť vaše ostatní jídla jsou tak výborná, že by vám stejně zachovala vaši pověst. Když objevíte zázrak, musíte se o něj podělit, pravda? Přesně to jsem Kosténovi říkal, když jsem ho sem pozval poprvé. Člověk si to prostě nemůže nechat jenom pro sebe.
Ovšem šířit to bez zábran do celého světa, to, jak jsem pochopil, je zakázané. Zakázané je snad příliš silné slovo, ale nechceme tu mít přece nával. Pravda. Když jsou tu ale v celku stále titíž hosté, proč nevedete restauraci spíše jako soukromý klub? Ach, na to je snadná odpověď. Protože ve veřejné restauraci je mnohem větší soukromí než v sebe výlučnějším klubu. Tady se vás nikdo nevyptává na vaše záležitosti, nikdo netouží poznat váš osobní život. Předmětem zájmu je jen a jen jídlo. Nejsme zvědaví na jména nebo adresy našich hostů, na důvody jejich přítomnosti nebo nepřítomnosti. Uvítáme vás, když jste tady, nemrzí nás, když tu nejste. Ach, lépe jste to říct nemohl, drahý Zbiro. Jídlo je náš jediný zájem. Ovšem, já bych měl ještě jeden zájem. Vidět, jak se to skvělé jídlo připravuje. Jenže návštěva Zbirovy kuchyně, milí Kosténe, o tom si můžeme jen nechat zdát. Opravdu je vaše kuchyně tak nedostupná? Ale ne, pánové. Například tady na stěně, vidíte, je portrét člověka, kterému jsem prokázal tu čest. Ale vždyť je to ten známý spisovatel. Víte, který, pane Leflére? Psával skvělé povídky a pak jednoho dne zmizel někde v Mexiku. Ovšem, zajímalo by mě, čím si ten člověk vysloužil návštěvu vašeho svatostánku. Ničím jiným než svou věrností, drahý pane Leflére. Stal se za ty roky drahým přítelem naše restaurace. Drahým přítelem, říkáte? Jeho zmizení tedy muselo být pro vás těžkou ranou. Bylo, o tom vás ujišťuji. Byl to velmi smutný člověk a často mi tvrdil, že jeho jediné šťastné chvíle jsou ty, které tráví tady, u mého stolu. Patetické, pravda. A jedinou laskavostí, kterou jsem mu mohl prokázat, bylo předvést mu tajemství mé kuchyně, která nakonec není vlastně nic jiného než jednoduchá, obyčejná kuchyně. Ach, Zbiro, trochu mě zarmucuje, že i já jsem vaším hostem tolik dlouhých let, ale návštěvu vašeho království jste mi nikdy nenabídl. Ach, drahý pane Lefler, vy jste přece jeden z našich nejdražších hostů. Pravda. Specialita podniku, pánové. Zbiro vyskočil ze židle a sám se ujal obsluhy. S rozářenýma očima zvedl mísu z podnosu a s rozkošnickou zálibou vdechoval jemnou vůni, linoucí se zevnitř. Pak, velmi opatrně, aby ani kapka omáčky nepřišla na zmar, navršil na naše talíře kousky šťavnatého masa. Pánové, dobré chutnání. Pane Bože. Je to dobré, pravda. Lepší, než jste si představoval. Možná, že jste právě na okamžik nahlédl do vlastní duše? Možná. A nyní jsem vás už dost dlouho zdržoval od večeře. Velice mě těšilo. Jsem si jist, že se opět setkáme. Amirstanský beránek. Nepopsatelně lahodná chuť této speciality se nedá slovy vyjádřit. A nezasvěcený by stejně nepochopil. Chuť, která změnila můj život jednou provždy. Jestliže jsem do této chvíle navštěvoval Zbira s radostí a nadšením nad jeho výtečným jídlem,
Od okamžiku, kdy jsem ochutnal amirstanského beránka, bylo jasné, že mě ke Zbyrovi již navždy bude hnát posedlost. Drahý pane Kosténe, od té chvíle, kdy vás pan Leffler jmenoval svým prvním zástupcem a vy jste odešel z naší kanceláře, nepřestáváte mi chybět. Já samozřejmě chápu, že teď máte spoustu práce a velkou zodpovědnost. Přesto však doufám, že i vy si na mě občas vzpomenete a že si najdete chvilku, kdy mě, alespoň ve svých myšlenkách, navštívíte. Věřím, že se brzy setkáme a že se snad ještě zcela nezpřetrhala ta pouta, která mezi námi vznikla a která já neustále chovám ve svém srdci. Nic na světě mi už nemohlo zabránit usadit se každý večer ke stolu a nechat se obsloužit indickým číšníkem. Ani láska ne. Věděl jsem, že žádná žena by se nikdy nesmířila s tím, že její muž má před ní tajemství. Že každý večer odchází neznámo kam. A i kdyby jí nakonec místo svých výprav prozradil, žádná žena by nikdy nesnesla fakt, že tam nemůže s ním. Možná jsem osamělý člověk, ale samotu jsem si vybral dobrovolně. Snad vám to bude připadat nepochopitelné, snad to hraničí s výstředností, ale tato restaurace, toto teplé útočiště v studeném šíleném světě je pro mě jak rodinou, tak přítelem. Hlavní chod, prosím. Dobrou chuť. Kosténe, jak to vypadá, dnes spolu na nějaký čas večeříme naposledy? Ne, to přece není možné. Bohužel je to tak. A jako už mám smůlu, tak jistě zmeškám amirstanského beránka. Nedá se ale nic dělat. Vy přece víte nejlíp, jak vážná je situace našich poboček v Jižní Americe. Musím se tam vydat na inspekční cestu. Pěkně si na ně došlápnu. Ovšem úplně nečekaně. Oficiálně jsem si vyjel na výlet třeba do nějakého sanatoria, abych se tam zotavil ze své těžké práce. Ostatně podnik bude v dobrých rukou. Kromě jiných i ve vašich. Vníš? Než se vrátím, určil jsem vás na své místo, Kosténe. Jen si pamatujte, že to nemá nic společného s naším přátelstvím. Udělal jste dobrý kus práce a zasloužíte si to. Kdy odletáte? Pokud vše dopadne, jak má, tak dnes v noci. Dnes je to tak trochu večírek na rozloučenou. Mrzí mě jen pomyšlení na amirstanského beránka, o kterého zřejmě přijdu. Abych řekl pravdu, odkládám svůj odjezd už víc než týden v naději, že přece jen budu mít štěstí. Ale teď už se prostě nemohu déle zdržet. Doufám, že si na mě vzpomenete, až budete sedět nad svou porcí. To vám mohu slíbit. Pane, můj život. Já vám za něj dlužím. Můžu vám ho splatit. Život? Ano, jistě, vzpomínám si. Ale já od vás nic nechci, opravdu. Už o tom nemluvme, prosím vás. Při těle a krvi našeho Boha, pane, já vám pomohu, i když nechcete. Nechoďte do kuchyně, pane. Když tohle říkám, pane, dávám svůj život za váš. Slyšel jste to, Kosténe? Nejít do kuchyně? Co tím sledujete? Já vám nerozumím. Pane, někdo tady něčemu nerozumí. Jak se zdá, přicházím právě vhod, abych zodpověděl všechny otázky. Pravda. Ach, Zbyro, díky bohu, že jste tady.
Ten člověk vykládá něco o tom, že nemám chodit do vaší kuchyně. Chce vám zřejmě prokázat přátelskou službu. Ty si po svých slyšíš? Slyšíš? Můj přespříliš vznětlivý šéf kuchař se totiž doslechl, že prý snad chci uvést do naší převzácné kuchyně nějakého hosta, a tak dostal záchvat strašné zuřivosti. To vám byla zuřivost, pánové. Naštěstí se by ho podařilo přesvědčit, že je to pro něj čest, když bude jeho práci přihlížet vážený host a znalec. Teď už je tajemství prozrazeno, pravda. Pozvání pro vás, pane Leflére, mělo být překvapením, ale překvapení je pryč a zbývá tedy už jen to pozvání. Opravdu? Myslíte to vážně? Chcete tím říct, že se dnes večer budeme smět dívat, jak se u vás připravuje jídlo? Budeme. Vy jste naším drahým zákazníkem už více než 10 let, ale tady váš přítel... Je mi to úplně jasné. Tohle pozvání se týká jedině pana Leflera. To ovšem vůbec nevadí, pánové. Ne, rozhodně ne. Doteď jsme všechno sdíleli spolu a já bych se mohl radovat jen napůl, kdybyste tam nebyl se mnou. Bohužel. Pozvání je jen pro vás, pane Leflere. Pravda? Přece vám neskazím vaše velké dobrodružství. Právě jsem si vzpomněl, že musím běžet ještě zařídit pár věcí, když mám zítra nastoupit na vaše místo. Dovolte, abych se s vámi rozloučil a přenechal vás tady Zběrovi. Ten určitě udělá všechno, aby vám předvedl pěknou podívanou. Jste opravdu hrozně milý, Kosténe. Brzy se opět setkáme. Budu vás očekávat. Poslední vzpomínku, kterou na Leflera mám, je, jak stojí se Zbyrem u dveří vedoucích do kuchyně a Zbyro jednou rukou drží dveře doširoka otevřené a druhou, skoro něžně, spočívá na Leflerově rameni. V Jižní Americe krátce na to vypukly nepokoje a Leffler v tom zmatku náhle zmizel a už jsme o něm nikdy nedostali žádnou zprávu. Ale nikdy na něj nezapomenu. Nikdy mu nepřestanu být vděčný, že mi ukázal Zbyra a všechna ta jídla, která se tu vaří. Musím se vám přiznat, že mi téměř vyhrkly slzy do očí, když se pár dní po jeho odjezdu skutečně podával amirstanský beránek, tak jak předpověděl. A ještě v jednom mu musím dát za pravdu. Existenci Zbyrovy restaurace si člověk prostě nemůže nechat na věky pro sebe. Proto jsem vás také přivedl, abych se mohl i já s někým podělit o své tajemství. Ale teď mě prosím omluvte. Právě dnes. Dnes mě totiž Zbyro pozval jako svého nejvěrnějšího hosta do své kuchyně. A jistě chápete, že ho nemůžu nechat čekat. Račte prosím, pane Kosténe. Jistě jste již zvědavý. Pravda.